Tak, drazí moji, já vás zdravím. Bača, který tamhle jede v autě, zrovna dovezl dva plemené berány původní Valašky. Tady ten, co flemuje, tak ten je od nás. A ještě tady vzadu je druhý, ten není od nás. A zrovna je pustil do stada už teda k ovcím podojeným. A já musím jít do honelnice, tak jsem vám to chtěla jenom natočit, že Valaškám se na Slovensku daří. A i když je to jako složité, protože ty rohy na strunze nejsou úplně ideální a chlapi celkem nejsou moc nadšení, když mají dojít rohaté Valašky, tak doufám, že se mi je podaří přesvědčit, že jako Valaška je ovce, která je hodna lásky. I když chlapi ty rohaté ovce prostě na strunze nemají rádi a je to pochopitelné, ty rohy při dojení. Když na strunze je díra, kterou má ovce projít, prostě zavazejí. No, tak uvidíme, jak to bude s Valaškou dál. Berani jsou ve stadě, takže nějaká budoucnost zajištěná je. Už jdu. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou musím mít dňurit ovce. Hore ovce! Hore! Hore!